Rozumím. Divný. To jsi neříkal. Co to? Co to je? Co to je? Co to? Bábo. Tyjo, co to bylo? Já se... To sám... Co? To beru. Tak jo, z toho odběru. Je to malý milník, ale mě to posouvá na další level. Jsem za to strašně rád a chci vám poděkovat. Bez vás by to nešlo. Jednoduše. Tento kanál teďka budu hlavně směřovat na ten ghost hunting. A doufám, že se tomu budete hřit. Chci prostě lidem ukázat, že nadpřirozeno existuje. A že to není jenom tak. Hrozně rád bych spolupracoval s někým, jako s většíma kanálama, jako je třeba Medzone. Hoši, jestli to vidíte, prosím, chci s vámi něco začít někdy. Bylo by to super. Takhle, můžete se možná ještě dočkat nějaké hry. Na něčem teďka pracuju, nebudu přesně říkat na čem. Někteří lidi už možná něco zjistili, ale doufám, že ne. Teďka o prázdninách mám v plánu jedna nějaká další lokace, točit další videa. 2 videa mám teďka přetočené. A doufám, že se vám budou líbit. Jako jedno z těch videí je takové slabší a jedno je hodně dobré. Ještě nemám editované, ale budu se snažit to editovat co nejdřív a vydat to co nejdřív. Většinou si dávám odstup 2 měsíce od každého videa, ať na to čas. S tím, že teďka mám nový střídací program, takže budu muset se s tím naučit, takže prosím berte na vědomí, že to ještě chvilku zabere, ale nebude to trvat zas tak dlouho. Tak ještě jednou děkuju.